Já už jo, no. Panda? Já, jako obvykle. Násnovní, ne? No. Kapitán Českobrodského Ačka. Nebo budem říkat prvního Českobrodského týmu. Tak základní šestku tvoří kdo? Nahrávač Laco. Palmička, Panda. Inžen Papáček. Mladíčka Petr. A desítka. Hráč přes dívkou Jambis. Teď Panda udeří. Jeho rychlá pravačka vytrénovaná z pubertálních let. Tak, velká radost. Uvidíme, kolikrát se budu radovat. Dávka od Laca. Bez podání. Záber. Výborně, to by jsme byli pod střechou a to vypadlo. Dobrý pole. Koncovka.